Před vámi je hlášena kolona. Já si to mě prdel už. Tak, nyní sledujeme řidiče Fordu C přede mnou, protože vždycky se rozjíždí tak nějak jak zpomalený film. A nyní budeme svědky toho, jak na zelenou projedou jen tři auta. A já projedu buď na žlutou, nebo na červenou, ale každopádně pojedu. Tak uvidíme. Nejhorším to bude za 2000 nebo kolik, nebo za 2500. Nějaký policajt? Ne. Dobrý, můžeme jet. Vidíte? Vidíš to? Tadá! A já jedu na červenou! Jo! Kdo by to byl řek? Vidíš, já takovej kus. Vole, v tom Fordu. Ach jo. Já jdu na červenou, jo! Kdo by to byl řekl?